už. Baby. Šli do sajtu, jdou... Hoši, mám to! Hoši, mám to! Hoši, mám to! Mám to! Počkej. Jsi král. Mám to. Už je čas, Mildo. Počkej. Jo, kámo, už je čas, ale počkej, kámo. Kam, Já ti něco vyfotím, já ti něco pošlu na Instagram, kámo. Nice. Moldu, ty jsi král, jak svině. Actually, jsi 0. Kámo, já natočení měl celou dobu, říkal jsem, jo, vole, v pohoda, něco jsem ti říkal, najednou vidím Milda, vole, 92%, říkám, drž hubu, sám sobě, ještě jsem říkal, wait. Píčo, hezky. Aha. Já jsem myslel, že se komutuješ. No. No, to je hezky, ale